Dnes je jedním z největších content creatorů zabývající se Counter-Strikem. Jedná se o jednoho z králů CSGO YouTube a Twitch scény. A není se čemu divit, jelikož jeho šílená a pověstná videa, která srší vtipem a řevem, si zamonuje snad každý fanoušek populární FPS hry od Valve. Ludwig Anomaly Lagerstedt už je tu s námi neuvěřitelných 14 let. A tohle je jeho příběh. Jelikož Anomaly si poměrně dobře střeží soukromí, za stolik toho o něm není známo. Avšak jak už jeho profilovka napovídá, jeho rodnou zemí je Švédsko. Na svět přišel konkrétně na severním předměstí Stockholmu, ve městečku Sollentuna. Jeho den narození nebyl delší dobu znám. Vědělo se jen, že se narodil roku 1994. Jednou se však prokecnul a na streamu sdělil, že slaví narozeniny ve stejný den jako komik a hráč Deji Ulantonji, tedy 9. prosince. Dnes již nežije ve Švédsku, ale na ostrovním státě Malta, a to konkrétně v malebném městečku Birgu. Své první video, o kterém víme, vydal, když mu bylo 13 let, a to v roce 2007. Nes název Ach YouTube. Trvá jenom pár vteřin a ozývá se v něm pouze řvoucí Anomaly. Švédu v první výtvor si můžete dohledat i dnes. V té době se jeho kanál ještě jmenoval Warhammer. Poté údajně vycházely animace s Lego panáčky, ty se však už dnes dohledat nedají, jelikož je Anomaly nejspíše smazal. O pár let později Ludwig začal tvořit videa, tehdy ještě ve švédštině, z free-to-play MMORPG hry Tibia. Tento titul ještě společně s Counter-Strikem Global Offensive patří mezi Anomalyho nejoblíbenější hry. Roku 2014 začal vydávat videa zabývající se CSkem a slavil úspěch. Jeho čtvrté video z tohoto titulu jménem AVP Asimov Reaction, které trvalo necelou minutu, má dnes již skoro milion zhlédnutí. Avšak začátky nebyly jednoduché, jelikož se někomu povedlo hacknout Anomalyho účet na Steamu, a to ne jenom jednou. Naštěstí se s tím ale popral a dále pokračoval v přidávání kontentu na svůj kanál. Už v té době si občas jen tak ze srandy zapnul stream a později začal na Twitchi vysílat i pravidelně. Dnes na jeho streamech nenaleznete pouze CSGO, ale zkouší i Valorant, GTA nebo populární Minecraft. Anomaly v točení videí zabývající se CSkem pokračoval a o pár měsíců později vydal jeho nejúspěšnější video vůbec. Jmenuje se Trolled by Valve a čítá neuvěřitelných 14 milionů zhlédnutí. Jeho kanál začal raketově růst, dalo by se říct, že byl ve správný čas na správném místě. CSGO scéna nabrala obrovskou vlnu popularity a Anomaly se na ní pěkně zvezl. Se slávou však přichází i strasti a na ty Švéd narazil na podzim roku 2015, kdy mu Steam udělal trade ban. Jedná se o ban, který vám vlastně zamkne inventář a vy s předměty v něm nemůžete nic dělat, jenom se na ně smutně koukat. Pokud by vás zajímalo toto téma více, před nějakou dobou jsme na ně vytvořili video na tento kanál. Budete ho mít právě teď vpravo nahoře. Jak mohl takto velký content creator dostat ban? Dělal něco nelegálního? To vám nejspíše nyní běží hlavou. Ale bát se nemusíte. Tvůrce nic protizákonného neprovedl. To jenom Valve nemělo správně ošetřené profily lidí s velkým počtem diváků. Jelikož byl Anomaly v komunitě velmi známý, tak krom hromady fanoušků našel i nějaké ty hejtry. A ti ho začali nahlašovat. Vyústilo to až v to, že Steam Švédovi napořil trade ban. Nejednalo se však o nic, co by prověřil nějaký zaměstnanec Valve. Stopku na prodávání mu poslal bot. Asi vám došlo, že Anomaly z toho nebyl úplně nadšený, ale nakonec po vlně nevole a dvou videích od samotného youtubera si Valve na ban posvítil a zrušil ho. A taky se nejspíše poučil, jelikož automaticky banovat někoho, jehož inventář dosahuje astronomických částek a má velký dopad na celou komunitu CSGO, není zrovna dobrý nápad. Po této malé nepříjemnosti Anomaly pokračoval dále ve své cestě a vydával videa jak na běžícím páse. Otevíral drahé bedny, zaobíral se tématy ze světa Counter-Strikeu, sem tam pousnul i nějaký svůj neuvěřitelný play a hlavně řval, a to hodně. Očividně tohle všechno fungovalo, jelikož fanoušci přibývali neskutečným tempem. Do videí začal přidávat i webku, avšak nikdy sám sebe přímo neukázal. Až dodnes ho na každém jeho videu či streamu uvidíte s nejčastěji bílou kuklou, která se stala jeho pomyslným poznávacím symbolem. Na kameře mu prý být nevadí, avšak svůj obličej na ní údajně ukazuje nerad, proto sáhnul po masce. Anomaly poté dostal skvělý nápad. Do videí zapojit svého otce Kristeda, který se nechává říkat Papa Anomaly. Společně s ním unboxoval různé věci, nebo dokonce hrál i CSGO.
Videa rychle získala skvělý ohlas. Přece komu by se nelíbilo vidět postaršího pána, jak se učí hrát vaší oblíbenou hru. Papa Nomaly, kterému mimochodem nevadí ukazovat svůj obličej na kameru, a tak ho můžeme ve videích vidět v plné kráse, si získal tolik fanoušků, že dokonce i na videa společně s ním jeho syn založil ke sklonku roku 2018 druhý kanál, pojmenovaný Anomaly a Papa Nomaly, který momentálně nemá daleko od dosáhnutí snové hranice 1 milion odběratelů. Dosažení tohoto cíle chybí necelých 20 000 odběratelů. O ostatních členech Anomalyho rodiny a dalších jeho blízkých toho tolik nevíme, jelikož ve videích či streamech se nikdy tolik neangažovali jako Papa Nomaly. O jeho matce nevíme téměř nic, jen to, že se jmenuje Pia a Anomaly na ní odkazuje jako k Mama Nomaly. Mnohokrát však byla slyšena na streamech nebo dokonce i v jednom videu. Její pravou podobu však neznáme a naprosto to respektujeme. Je to Anomalyho soukromí a nám do toho nic není. No a hele, pokud chceš podobné věci do CSK jako například tyhle týpci, doporučuji stránku v připnutém komentáři tohoto videa. Máš tam i kód, který ti přidá nějaký bonus ke každému vkladu. Díky za využívání, užij si zbytek videa. Další záhadnou postavou v Anomalyho životě je Linda, která se dokonce i objevila v sérii videí Anomaly Goes to Japan. Anomaly se k ní nikdy moc nevyjadřoval, a tak nevíme, o koho se přesně jedná. Jednou teorií je, že se jedná o jakousi příbuznou, jako třeba sestru nebo sestřenici. Tou druhou je, že jde o Anomalyho přítelkyni. Ani Lindin Twitter nám v tom směru moc nepomáhá, jelikož v bio najdete toto. Ano, jsem Anomalyho sestra, přítel, snoubenka, sekretářka, sestřenice, chůva. Krom těchto blízkých má Anomaly jednoho zvířecího přítele, a to psa jménem Zoro, kterého jste mohli zahlédnout nejčastěji na streamech. Švéd mu nejčastěji říká Dodge. Toto pojmenování vychází ze slavného mýmu. S velkou slávou a úspěchem se samozřejmě začaly hrnout i sponzoři, a ne malí. V jednu chvíli Anomaly dokonce dostává nabídky od dvou největších profesionálních švédských CSGO týmů zároveň, od Ninjas in Pyjamas a Fanatiku. Avšak poté, co se NIP dozvěděli o tom, že Anomaly si dopisoval i s Fanatikem, tak se naštvali a přestali s ním komunikovat. Anomaly tak se trval u Fanatiku, kde podle něho stvořili dokonce i speciální herní myš. V dubnu roku 2019 se však stalo něco poměrně nečekaného. Anomaly dosud neměl žádné problémy s ostatními youtubery či streamery. Nedostával se do žádných kaus, hádek, konfliktů nebo beefů. Ale to se na začátku jara právě tohoto roku změnilo. Větší CSGO youtuber Mojo on PC na Anomalyho natočil distrek, ve kterém mimo jiného zmínil i to, že vymývá mozky svému mladšímu obecenstvu. Anomaly následně youtuberovi odpověděl krátce a jednoduše na Twitteru. Distreky v roce 2019, jak dlouho si strávil v komatu. Dále se kauza už moc nerozváděla a Švéd ji prostě nechal plavat. Srpnem 2019 přišel ale i velký boom na Twitchi, kde si Anomaly získal spoustu předplatitelů. Na Twitchi se však Anomaly mu stalo i pár nepříjemných příhod. Ve videích se lehce nevhodné části vystřihnou. Avšak jak víme, tak se živým vysíláním to takhle jednoduché není. A co se během streamu stane, to v paměti Twitche už zůstane. V květnu Anomaly klasicky zapnul stream, povídal si s fanoušky a četl chat. Najednou se v něm objevil dotaz, proč máš na stole pistoli? Anomaly si ničeho takového nebyl vědom a tak řekl, že tam žádnou nemá. Otočil se a ona tam doopravdy byla. Urychleně ji tedy schoval a bez následujícího komentáře pokračoval ve streamování. Why is there a gun on your desk? There's not. Look at your... Naštěstí Twitch neříká nic o ukazování zbraní na streamu. Problémy nastanou akorát, když s ní začnete dovádět a někoho s ní ohrožovat. Takže tato příhoda je spíše vtipným klipem než kauzou. Na konci července Anomaly streamoval Minecraft, zapnul si normální svět a vydal se do hry. Po pár minutách se podíval do svého inventáře a uvědomil si, že udělal chybu. Jeho postavička totiž měla skin nechválně proslulého vládce Německa. Nechce ho zde zmiňovat, abychom nedostali žlutý dolar, ale asi chápete, koho myslím. Anomaly inventář bleskově zavřel a vydal se skin změnit. Do I just build my sh** here? Oh my god, I have the wrong skin on me. Okay, let me change my skin real quick. Twitchi se to samozřejmě nezamlouvalo a Anomaly mu napařili 30-denní ban. Anomaly se k tomu vyjádřil následovně. Vypadá to, že jsem dostal ban, protože jsem omylem ukázal Minecraft skin na dobu kratší než 2 sekundy. To je napad. Zkusím se odvolat u Twitche, jelikož osobně si myslím, že 30-denní ban za tento přestupek je trochu moc. Jo, v tu dobu byl Twitch ještě docela měkký, očividně. Twitch se nakonec po zvážení situace rozhodnul ban po dvou týdnech zrušit a Anomaly mu dovolil opět streamovat. Také na Twitteru napsal: Omigo, právě jsem se zbudil a mám unban na Twitchi. Děkuji Twitchi, že jste mi zkrátili můj ban.
ban. Dnes očekávejte velký stream, prvně se ale musím dát sprchu. Akorát by mě teda zajímalo, co s tím skinem mimo stream vyváděl. Pak dostal ještě jeden ban za to, že v PUBG napodobil skin vězně. Ale to tu už doopravdy ukazovat a popisovat nemůžeme, jelikož se pohybujeme vážně na tenkém ledě. A jako nejžavější novinku tady máme oznámení velké a důležité spolupráce, kterou Anomaly uzavřel s profesionálním CSGO týmem, který se dokonce může i chlubit jedním vyhraným majorem. Jde o Luminosity Gaming, ve kterém převážně najdete brazilského střelce. Anomaly se stal oficiální součástí týmu. Samozřejmě ne jako e-sport hráč, ale jako content creator. Anomaly byl ze spolupráce opravdu nadšený. Dokonce si v pokoji i vysprejoval logo LG na zeď. There we go, Papa! Yes! That's Luminosity logo! Yeah! Kinda! A tohle, dámy a pánové, byl příběh Anomalyho. Tváře, nebo spíše kukly, YouTubeové a Twitchové CSGO scény. Na YouTube jeho konto od bratulů přesahuje 3 miliony. Snad tu s námi tato legenda z mrazivého Švédska ještě dlouho vydrží. Tak dámy a pánové, tohle to by bylo všechno. Budu moc rád za odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videa, která vychází každé úterý, čtvrtek, neděli v 17:00. Podívejte se také na druhý kanál, který máte v popisku. Také se neskutečně budu vážit každého lajku, komentáře nebo sdílení a se s vámi brneš kloučím. Mějte se. A zatím. Ahoj.